lidí v těžké sociální situaci otevřelo křesťanské sdružení Erim v Drahotuších. Druhý domov v něm najde 20 obyvatel. Mikulášské družiny nadělovaly v Hranicích. Nechyběl dětský pláč i smích. Poslední trénink mladých judistů v letošním roce s humorem. V kimonech se utkali se svými rodiči. Zdravím vás při dalším vysílání Hranické televize. Doufám, že jste nepropadli vánočnímu zhonu a jsem rád, že jste si našli chvíli času na sledování nových zpráv z města okolí. Jako tradičně, tak i dnes začneme dobrou zprávou, tentokrát pro všechny bezdomovce a lidi v těžké sociální situaci. Právě pro ně křesťanské sdružení Erim otevřelo nový dům v Drahotuších. Zdevastovaný bývalý statek v Drahotuších před 2 lety. Schátralou budovu se rozhodlo zachránit křesťanské sdružení Erim. A to se podařilo. Dnes opravená budova září novotou. Rekonstruován byl nejenom interiér bývalé zemědělské usedlosti, ale i exteriér, včetně rozsáhlého dvora a přilehlého pozemku. Letošní Vánoce v opravené budově poprvé stráví především starší lidé v těžké sociální situaci. Je mezi nimi i Zdeněk Hudeček. Bez domova je už více než 20 let. Při rekonstrukci domu navíc sám pomáhal. Pro mě je to luxusní bydlení a nemám už žádné jiné, jak bych to řekl, no jako nic lepšího už si nepřeju. A číslo 20 ještě jednou. Tolik lidí totiž v novém domě v Drahotuších bude bydlet. Původně ta rekonstrukce měla být kolem 10-12 milionů. My jsme tu částku poměrně snížili tím, že jsme si hodně věcí dělali své pomoci. Ale ještě to není přesně spočítané. Já jsem strašně ráda, že dům je opravený, vypadá krásně, nebude dělat ostudu Drahotuším a věřím, že tam najde ubytování spoustu občanů. Obyvatelé domu budou muset podle vedení Erimu dodržovat daná pravidla. Když člověk přijde z ulice, tak my mu nabídneme naše programy v Hranicích, nosležno azylový dům. Tohle opravdu slouží pro, jako je to vyšší level prostě pro lidi, kteří se už třeba v našich projektech nějak osvědčili, nebo třeba pro jiné lidi, kteří třeba potřebují jiný typ pomoci než azylový dům. A ty pravidla jsou v podstatě jednoduché, jde o to, aby tady ti lidé udržovali pořádek, čistotu, aby se tu nepil alkohol, aby se vzájemně dobře chovali. Křesťanské sdružení Erim funguje v Hranicích od roku 2004. Jeho cílem je pomáhat především starším lidem, kteří nedokáží těžkou životní situaci řešit vlastními silami. Další dobrá zpráva v hranickém zpravodajství. Tentokrát je pro obyvatele Hranic. Ti zaplatí stejnou cenu za odvoz komunálního odpadu v příštím roce jako v letošním roce. Rozhodla o tom radnice. 600 korun, to je částka, kterou každý obyvatel Hranic zaplatí v příštím roce za odvoz komunálního odpadu. Ve srovnání s letošním rokem si připlácet nebude. Nejsou důvody pro zvyšování. Změna je pouze v tom, že poplatník, který nezaplatí včas tento poplatek a bude mu vydán platový výměr, zaplatí dvojnásobek tohoto poplatku. Podle vedení radnice bude město v příštím roce zajišťovat odvoz komunálního odpadu stejným způsobem jako letos. Náhradnictvo z odpadu bude pouze v posledních dnech letošního roku. Za Štědrý den, úterý 24. prosince, bude odpad odvezen o den dříve v pondělí 23. prosince. Za středu 25. prosince o den později ve čtvrtek 26. prosince. V tento den je navíc svoz odpadu nezměněn. Za středu 1. ledna proběhne svoz ve čtvrtek 2. ledna. Sběrný dvůr bude pro obyvatele města z důvodu vánočních svátků od 23. prosince do 1. ledna uzavřen. Další vánoční prázdniny budou mít také pracovníci Městského úřadu Hranicích. Ti upozorní znovu všechny obyvatele Hranic, aby nezapomněli na změnu pracovní doby o svátcích. Pracovníci Městského úřadu v Hranicích upozorňují všechny obyvatele města okolí, aby neodkladné vyřizování na úřadech neodkládali na poslední dny letošního roku. Radnice bude některé dny pro veřejnost uzavřena. Chtěli bychom upozornit občany města, že Městský úřad v Hranicích bude na konci roku mít omezený provoz, a to konkrétně 27. prosince, kdy v pátek bude uzavřen, a to samé vlastně bude na Silvestra 31. prosince, kdy ten úřad také nebude v provozu. Omezení pracovní doby se týká pouze 2 uvedených dnů. V pondělí 23. prosince a o týden později 30. prosince bude Městský úřad v Hranicích otevřen jako v průběhu celého roku podle stanovených úředních hodin.
Také v dnešním zpravodajství se znovu vrátíme na začátek adventu. Stejně jako v loňském roce, tak i v tom letošním mohli obyvatelé města potkat v ulicích mikulášské družiny. Ty postupně navštěvovali děti v domácnostech a také ve školách. Mateřská škola Pohádka v Hranicích. Kde jinde než pohádce nesměl Mikuláš, anděl a čert chybět. Tak, už jsme tady všichni. A můžeme začít. Já si Slzičky a strach hlavně z čerta místy doprovázeli mikulášskou nadílku. Dětské obavy ale krátce na to vystřídal u některých předškoláčků úsměv a zvědavost. Některé obdarované děti prokázaly svou statečnost a nechali se pohladit také od posla z pekel samotného čerta. Také říkanky a básničky pro mikulášskou družinu nechyběly. Už jsem se tě čerta lekl, odkud pak si přišel z pekla. Vrať se zpátky, čerte, ven. Přivítám se s andělem. Dvorana Hranického zámku ve stejný den. Také tam nadělovala mikulášská družina. Její členy ale tvořili převlečení a namaskovaní mistří strážníci. A strach z některých z nich měli děti také. Svatý Mikuláš je jeden z nejúctívanějších svatých v celém křesťanství. V západní liturgické tradici připadá jeho svátek na 6. prosinec. Dárky ale děti dostávají už předvečer 5. prosince. Svatý Mikuláš z Měry byl biskupem a už za svého života byl velmi oblíbený mezi lidmi. Proslavil se svou štědrostí, obranou víry a také zachraňováním nespravedlivě obviněných. Ve sportovním zpravodajství se podíváme do světa juda. Do kimon se tentokrát oblékli studenti a studentky soukromé střední odborné školy v Hranicích. Turnaj v judu uspořádala pro své studenty soukromá střední odborná škola Hranice. Do zápolení v kimonech se pustili žáci všech ročníků oboru Bezpečnost a právo. Kategorie jsou podle váh, jsou to váhové kategorie, čili já nebudu mluvit úplně přesně, ale máme tam váhovou kategorii 53 kg, máme tam váhovou kategorii pak po 5 kg nahoru, takže 58, 65 a tak dále. A jak si sami všimnete zápory, jak děvčata, tak chlapci. Své judistické umění předvedlo více než 50 studentů a studentek. Odborným pohledem je sledovala také jedna z judistických trenérek, která se věnuje tomuto sportu závodně. Jde opravdu vidět, že jde o studenty, kteří se tomu věnují jenom v rámci výuky, ale někteří jsou opravdu velice talenti, takže kdyby trénovali pravidelně, myslím si, že by mohli být i dobří závodníci. Ze všech tříd oboru Bezpečnost a právo byli nakonec v judu nejlepší druháci. A například v nejtěžších kategoriích chlapců i dívek zvítězili Janáček a Suchánková. Určitě je to vhodný doplněk, jak judo nebo jakákoliv sebeobrana, aby člověk vůbec věděl, že když ho někdo přepadne, co umí, co může udělat, aby se vlastně ubránil. Jemná cesta, to je překlad japonského slova judo do češtiny. Kolebkou tohoto sportu je země vycházejícího slunce Japonsko, kde jej v roce 1882 založil profesor Jigoro Kano. Odtud se judo rozšířilo do celého světa. A judo dnes ještě jednou. Opravdu s humorem pojali poslední trénink v letošním roce mladí judisté v Hranicích. Ti se v kimonech utkali se svými rodiči. Tělocvična základní školy Struhlovsko. Tady trénují mladí judisté celý rok. Poslední trénink před vánočními svátky pojali se svou trenérkou netradičně a s humorem. Do tajů bojového sportu zasvětili své rodiče. Nejdříve ale pozdrav a krátká rozcvička. Začali jsme s tím v roce loňském a strašně se nám to líbilo, hlavně dětem, protože z toho měli velkou legraci, když viděli vlastní rodiče, jak vlastně dělají to, co oni umí a rodiče to neumí. A rodiče to opravdu místy neuměli. Přestože bojovali ze všech sil, většinou jejich protivníci velmi rychle skolili na zem. Drsné. Teda se přemoc, jak drží.
Dvojice zápolících mladých judistů s rodiči zmínila tělocvičnu ve velké sportovní bojiště. Nechybělo hodnocení. Tak já si myslím, že kdy po pár tréninkoch by se jí aj dařilo. A jak to u juda bývá, u malých judistů nechyběla úcta k soupeři. Mám strach házet s maminkou. Podobná akce čeká na rodiče malých judistů také v prosinci příštího roku. Musí ale rok trénovat, aby byli lepší a své děti v kimonech přeprali. V městském hranickém parku se znovu běhalo. Uskutečnil se tam podzimní běžecký závod. Ten dokázal, že běhat pro zdraví se dá v každém věku. Podzimní běžecký závod v Hranickém parku byl určen celým rodinám z města okolí. Zorganizovala jej nezisková organizace Zdravé hranice. Tento běh je vlastně určený pro všechny vlastně věkové kategorie, pro celé rodiny vlastně od toho prvního roku nebo toho jednoho roku až do těch 99 a více. Takže všechny věkové kategorie tady mají přístup. Na několika sedmetrovém okruhu běhali a závodili také ti nejmenší. Doprovázení a pozbuzování svými rodiči bojovali až do posledního metru. Někteří malí závodníci na trati trošku zabloudili a rodiče jim museli pomoci. Nezisková organizace Zdravé hranice pořádá běhy pro veřejnost v parku u řeky Bečvy pravidelně. Myslím si, že dneska ten trend i jinak těch onemocnění, ale samozřejmě i té nadváhy je vysoký, takže chceme se nějakým způsobem prostě přiblížit k tomu, aby jsme těm lidem, aby si uvědomili vlastně, že jsou sami zodpovědní za své zdraví, že musí něco udělat pro to, aby lidé tomu byli zdravější. Takže vlastně ten takový ten přirozený pohyb, chůze, běh je opravdu nejjednodušší a tím pádem vlastně každý se může zúčastnit, nic nestojí, takže vřele doporučuji všem. To byla poslední reportáž dnešního vysílání Hranické televize. Navíc to byla poslední reportáž před vánočními svátky. Dovolte mi, abych vám za celou redakci zpravodajství popřál klidné a pohodové prožití svátku, klidu a míru a příště naviděnou.